Krásný den. Moc vás všechny zdravím tady od nás z Beskyd. Dnes přímo z lesa, kde to mám pár kroků a kde pro vás obrazy ráda tvořím. Ale dnes bych vás tímto videem chtěla pozvat na představení léčivého divadla Gabriely Filipy Anastázia, které pro vás pořádám v rámci transformační kultury a umění již třetí sezónu v sanatoriích Klimkovic a které mě také inspirovalo k vytvoření této plastiky, kterou jsem si pojmenovala jako Beskydská Anastázia a má představovat alegorii vnitřní krásy, která je dána z čisté radosti, z přijímání a zdávání a právě z toho plyne ta její krása. Krása, která je nejen v té Anastázii od Vladimíra Maigreho, ale také v každé ženě a samozřejmě v každém muži a která nás všechny propojuje. Ještě jste se mě také ptali, jak ty obrazy vznikají, tak já, než začnu ten obraz tvořit, tak si připravím veškerý materiál, který mám k dispozici. Využiji také materiál, který najdu tady v lese a zakomponuji ho do toho obrazu. Tady je to vidět třeba na těch větvích. No a když už pak tvořím, tak vím, že já jako Silva nic nedělám, ale vše vychází z toho prostoru, jehož jsem součástí. Jehož součástí je i ten, pro kterého obraz tvořím, i ten, který se na ten obraz dívá. Už jen sleduji ruce, jak tvarují materiál a vnímám ten prostor, z kterého vše vychází. Tak to je v krátkosti k té mé tvorbě. A teď už vás naposledy zvu 24. října do sanatorií Klimkovic a hostem představení bude Iva Adamcová. Takže se na vás všechny moc těším a přeji vám ještě krásný den.